šiškařský. Výborný. Výborný. Praha Vysočany. Já nic nechci říct. Já bych tam asi nejet vůbec. No, je to riziko. Tak záleží na tom, do jakého pokoje. 1275. Rachovka. Rachovka, pak to Svičková. Čevapčiči. Cekana. Tady všichni spí s každým. Já na tom postavím ten skvěl. Žádno. Se všema. Naopak co? Naopak. Se kterou bysme nechtěli být na pokoji. Je mi to jasný, ale tak... Se všema. To žádno. Schody. Co neuvidí? Já nevím, jestli uvidí do mrazáku. Uvidí. Uvidí, tak všude. Dostane. Na pevně to věří. Určitě, jo. Že jen 100%. Máte to hezky seřazený, ne? To je v pořádku. Krásně.